Ahoj, ahoj, vážení přátelé, kamarádi. A bojler už je vysí, ohřejvá paní. A jsou spokojený a kterým teď kamělník čistit do studentský. Přepíná. Musel tadyhle zastavit, protože tam svítilo do displeje do zvanky sluníčko a neviděl jsem. Tam zadávám lákerem. Pěkná baba řídila. Co? Pěkná baba řídila.
tmách, že tam je. Fabrikáci nebo já nevím, a guma. To vím, ne.
na harmoniku býval, si tam ještě hrál na bubny. Těch nohama. Moc pěkně hrál. Tam bylo každý pátek, sobota, narvalo. To už ale dlouho, ne? Pomalu, najednou. To je hrozný tady, ano. Odpočili jsme od trasy. Po pravý straně les, doleva vidíš, ty vole, jak tady musíš jezdit, jak slimák. Padesátka tady mohla být. Žába, hele, ale musí přejel. Odpočte doleva. Už byla přejetá, ne? Ne, živá. No, oni asi viděl, že je trošku cukru. Kamery kurva normálně jaj, boha. Viď? Ty šílíš, víš, už zase. Já nejedu podle sebe. To je Standík, prostě je na prštu. Já nebudu čekat za závorama. To je pravda. To ona netuší, ale.
byste do Děčína. No až pátek. Zítra, na zítra si mi objednal na celý den za polovičku. Byla s třemi dobré ceny. Vážení, já měl jichů, byl zavrcel na poštu, od
potom půjdeme čistit do Studentský. A že se asi rozloučíme a někdy na viděnou. Na viděnou, jo. Tak ahoj zatím, ahoj.